Ahoj moji milí mydláři, já jsem Bubbly. Dnes si spolu vyrobíme tato krásná mýdla. Věřte mi, je to opravdu jednoduché. Nejdůležitějším materiálem pro výrobu těchto mýdel je tento průhledný mýdlový základ. Tento mýdlový základ doporučuji, protože je velmi čirý, nerosící, vytváří pěnu a nevysychá. Tento mýdlový základ a další materiály z tohoto videa můžete zakoupit v internetovém obchodě svicky.net. Všechny odkazy najdete v popisu tohoto videa. Nyní nakrájejte přibližně 350 gramů mýdlového základu na malé kostičky a vložte do nádoby vhodné do mikrovlnné trouby. Nastavte mikrovlnnou troubu na 70% výkonu. Nikdy nenechávejte mýdlový základ vařit. Pokud se začne vařit, vypněte mikrovlnnou troubu a dobře hmotu promíchejte. V případě potřeby pak můžete mikrovlnnou troubu znovu zapnout. Zatímco se mýdlový základ rozpouští, dejte like tomuto videu. Prosím, puknu bez vašich lajků. A přihlaste se k odběru našeho kanálu. Slibuji, že zde bude spousta zajímavých videí. Skvělé! Nyní máme rozpuštěný mýdlový základ. Přidáme aroma a znovu důkladně promícháme. Hmotu přestříkejte odstraňovačem bublinek, abyste odstranili případné bubliny. Mýdlový základ si rozlejte do 3 sklenic. Báječně! Potřebujeme použít pigmentovou barvu, která se neprolíná z vrstvy do vrstvy, aby mýdlo zůstalo stabilní po celou dobu životnosti. Použijeme 3 barvy: žlutou, fialovou a modrou. Do každé sklenice přidejte trochu barvy a důkladně promíchejte, dokud se úplně nerozpustí. Nyní si musíme formy nastavit pod vhodný úhel. Například použitím uzávěru odtup s barvami. Každý barevný mýdlový základ nalijeme do formy tak, aby z jedné strany lehce pokrylo dno formy. Z druhé strany nalijeme hmotu až nahoru. Nezapomeňte povrch přestříkat odstraňovačem bublinek. Počkejte nějakou dobu, aby mýdla stuhla. Nyní vytváříme skutečné kouzlo. Jednoduše posuňte všechny 3 sklenice o jednu pozici na stranu. Nyní položte formy na stůl a nalijte mýdlový základ z každé sklenice do formy. Podívej se na to. Každá dvojice barev vytváří nové odstíny a barvy. To je neuvěřitelné. Tuhé i rozpuštěné mýdlo nezapomeňte opět přestříkat odstraňovačem bublinek. To je velmi nutné pro odstranění bublin a pro lepší spojení vrstev mýdla. Až mýdlo stuhne, vyjměte jej z formy, nechte několik hodin uležet a poté zabalte do průhledné folie. To je vše. Připravili jsme pro vaše přátele krásný dárek. Děkujeme, že jste toto video dokoukali až do konce. Ahoj a uvidíme se u dalších videí.